Šárka a Dominika vás vítají u podcastu Stvořeno k tvoření. A pokud nás rádi posloucháte, tak nám dejte odběr. Tahleta epizoda našeho podcastu Stvořeno k tvoření je trošku méně tradiční a je určená k vašemu zastavení během každodenního zhonu. My věříme, že vám může přinést výrazný příliv spokojenosti. Doporučuji, abyste si ji nepouštěli za volantem ani při nějaké soustředěné práci, ale spíš si opravdu našli 10 minut na poslouchání a budeme moc rádi, když nám napíšete, jak na vás epizoda působí a jestli chcete více takovýchhle epizod. Krásný poslech. Krásný den. Ať v tuhle chvíli děláš cokoliv, věřím, že se můžeš na 10 minut zastavit a poslouchat. Možná dostaneš odpověď na to, co ti už nějakou dobu běží hlavou. Slibuji, že po následujících 10 minutách ucítíš výrazný příval spokojenosti, ať je tvůj dnešní den jakýkoliv. Tak pojď, nech se vést mým hlasem a dej si chvíli jen pro sebe a tvou ženskou esenci, podstatu. Chvíli, kdy můžeš odložit všechny role, všechny otázky, všechny odpovědi. Zůstat jen v sobě, v prostoru, který je měkký, tichý a bezpečný. A jestli ještě teď není, tak věř tomu, že za 10 minut bude. Můžeš si zavřít oči, nebo je nechat otevřené a upřít zrak na nějaký bod před sebou. Možná ti víčka za chvilku stěžknou a oči se sami zavřou. Pozoruj přirozený rytmus svého dechu. Dovol mu, aby se sklidňoval ve svém vlastním tempu. Nádech a výdech. S každým nádechem se v tobě rozšiřuje klid. A s každým výdechem odchází napětí. Ze začátku může být rozdíl téměř neznatelný, ale věř, že klid přichází a napětí odchází. Nádech a výdech. Dej si čas a udělej tolik nádechů a výdechů, kolik v tuhle chvíli potřebuješ. Nádech a výdech. A stále měj svoji pozornost upřenou na svůj dech, ale postupně ji můžeš přenést k představám, které ti budu nabízet. A svůj dech nechej, ať dělá to, co umí. Dýcháš bez tvé pozornosti. A zkus si představit, že uprostřed tvé hrudi září jemné světlo. Nádech a výdech. Je hebké jako hedvábí, hladivé a jemné jako ranní slunce. To světlo představuje vyzařování tvé ženské podstaty. Není to role ani představa. Je to proud, který tě drží i nese. A pojď v představě dál. Představ si, že světlo jemně pulzuje. Pozoruj jeho rytmus. Vnímej, jak se světlu mění skupenství, jako by houstlo a stávalo se tekutým. Stává se z něj cosi jako světlovoda. Úplně nový materiál. Pojď si do nejmenších detailů prozkoumat všechny kvality tohoto zvláštního proudu. Může být jako tichá voda v jezírku. Hladká, průzračná,
klidná. Nebo se může rozlít jako řeka. Silná, proudící, nezastavitelná. Tichá i mocná zároveň. Nech se tím proudem zvláštního originálního materiálu nést. Má vlastnosti světla i vody zároveň. Cítíš, jak proud světlovody stéká z hrudi do břicha, do pánve, do nohou. Dotýká se země. Nabírá sílu z její hloubky a znovu stoupá vzhůru celým tvým tělem. Můžeš pozorovat jemné změny v tekutosti, zářivosti i teplotě. Sleduj to pulzování a s každým dalším nádechem a výdechem se s ním spojuj. Tohle jsi ty, žena. V tobě se spojuje klid i pohyb, měkkost i síla, ticho i hlas, jistota a bezpečí. A teď si v duchu nebo nahlas řekni: nemusím mít odpověď hned. Moudrost přichází, když naslouchám. Ticho není prázdné, je plné odpovědí. Dovoluji si být vnímavá i ve chvíli, kdy přesně nevím, kudy vede má cesta. Nech tato slova proplouvat svým tělem jako vlny té zvláštní matérie světlovody. Každá vlna se dotkne srdce a zanechá v něm klid. Každá vlna odplaví napětí, které je tu navíc. Vnímáš život v sobě. Ne ten, který spěchá, ale ten, který ví. Tvoje vnitřní žena je spjata s rytmem života. Nesnaží se řídit tok řeky. Ví, že voda si vždy najde cestu. Ví, že čas má svůj řád. Ví, že vnímání je první krok k proměně a k životu, který chce žít. A tak teď jen dýchej a nech energii tvé světlovody, aby se rozprostřela do každé buňky tvého těla. Nádech a výdech. Do dlaní, které mohou tvořit. Do očí, které se dívají s laskavostí. Do srdce, které slyší i to, co se říká beze slov. Až se vrátíš zpět, poneseš v sobě ten tichý hlas. Hlas vnitřní ženy, která nepotřebuje všechno vědět teď. Která důvěřuje, že moudrost a odpovědi přicházejí, když se stišíš. A teď nech vše, co se v tobě právě stalo, doznít. Jemně. Bez snahy cokoliv uchovat nebo pochopit. Jen to nechej dosednout do každé buňky svého těla. Nádech a výdech. Světlovoda v tobě dál tiše a jistě proudí. Je v každém tvém dechu, v každém pohledu, v každém kroku, který dnes uděláš.
Uvědom si své tělo, chodidla, která se dotýkají země, ruce, které mohou tvořit, ramena, která nesou jen to, co opravdu chceš nést. Celým tvým tělem se rozlévá spokojenost, protože spokojenost je rozhodnutí. Spokojenost je postoj. Hluboký nádech a výdech a ještě jednou se zhluboka nadechni a s výdechem si zpět. Až otevřeš oči, můžeš vnímat, že svět kolem tebe tě jemně vítá. Nic se nezměnilo a přesto je něco jiné. Protože ty jsi teď v klidu. Ty ses rozhodla pro spokojenost. Jsi v proudu. Jsi v sobě. Jsi v přirozeném spojení se svou vnitřní ženou. Krásný den. Děkujeme, že nás posloucháte. Dejte nám odběr a doporučte nás dalším posluchačům a posluchačkám. Přejeme vám, ať se vám nádherně tvoří, ať už děláte cokoliv, a těšíme se na setkání při příští epizodě.